sýr s hranolkama a dal bych si tomu jeden smažený sýr s hranolkama. Ale nedělej parodii tomu, nedělej parodii. Není možný. Poslouchej mě, není to, kurva, není to možný, když jsi jídlo, aby si nebyl něco jiného. Jídlo je jídlo. Já nejsem jídlo. Je jídlo. Já nejsem jídlo. Ty myslíš, že jsi jídlo? Já jsem řekla, že jsem jídlo. Tak kurva, když se to kývá, je to jídlo. Ty to nevíš, že to jídlo. Ty vole, když je to pití, tak je to pití, ty vole. Když je to jídlo, tak je to kurva k jídlu. A nemůžeš být jídlo, nebo nemůžeš být něco jiného, co se jí, vole. Je to jídlo, je to kategorie jídlo, vole. Kategorie jídlo, kategorie pití, ty vole. Podkategorie, vole. Voda, škrátové. Jídlo, podkategorie, vole. Houstka, maslo, vole, tohle. Jídlo, vole. Ale protože mě skrlo. Ona jsem tě blbá, já jsem jako mám tady v hlavě, to je zero, prosím. Kolega! Bez cukru! Ale kurva, je to pití, vole! Pití, ale chvíli nepleťte mě, chvíli pití, je to pití. Když je to pití, tak je to pití, a když se dá k jídlu, tak je to ale furt pití. Já jsem blbej, jo? Je to pití. Telefonní budka zase. Tak seš, vole. Neuhodnou mě, jsem tady furt tady seděl. Já jsem ke mně nebyl dostal, jo. Já myslím, že to stojí Tak. Poslouchej. Co mám pověsit na ty ramínka? Když to položit, kurva, když to mluvím. Trošku tak jak zavolám asi později. Jsme se vzali nedávno. No, jako změnili jsme se statusy. Já jsem nebyl čekat, že budeš takhle koukat, jo. Já se mu asi budu věnovat, že... Kurva, on ti zavolá. Co se dá pověsit? Co tady vytrubuješ? Proč jsi přišel s taškou plnou ramínek? Ne, já jsem jako, že si to tam můžeš pověsit. Máš nějakou fotku svojí? Když si kurva věšel fotky na ramínka. Šušák na fotky, vole, nebo co? Ne, ale prostě si to tam jako, jo, ne, že já z toho mám hromadu peněz potom. Když to pověsíš ty tam... Marečku, podejte mi panu. Tady máte. Rtuček? Ty jsi slíbil, že budeš radit. On slíbil. Já mám to teda na Marku. Tak jo. Co ty jsi byl? Co ty jsi byl? Ty jsi byl cukrová vata, ty jsi byl kola bez cukru. Tak byl doma jako cukr, jo. To je jenom třeba cukrová omelety, vole. Nebo cukrovka, že bych mohl být. Máte kopec cukru, ty vole. Nebo moučka, ne, to je píčovina. Máš takovou hezkou tvár, tam se hodila. A ty jestli on je z cukru. Je co z cukru? On bude podle mě hodně kutinu. Tak proč vole mě hází ramínka, abych tam něco pověsil? A troufím vole do světa, vole, že mám malou hubu, nebo co to předtím?
Proč to ale říká? Ježiš, tak to je... Tam 15 cukru. Cukru, vole, cukru, vole. Pašerák cukru, vole, já nevím, kdo seš. Hele, a ty jsi slíbil, že tam třeba budeš chodit, jo? Já jsem se těšil. Prd. Jo, to je pravda. To je pravda. Ondřej tam je furt, tam, Michal tam bývá. Jako Kluci, ale já nemůžu do hospody každý den. Hele, jako, já myslím, že kolik je, to zavoláme správce, asi ne. Viděli jste i tu druhou fotku? Ne. Ne? A tu první, jo? Jo. Jestli se teďka nejde, tak já bych šel jenom na zeď na půlku. Tvoj Facebook! Jo, ty to nějaký vážný. O mně se říká, že jsem vlážný. Mně to je Facebook. Jo, jako dobrý, to už si říkal. Už ta reakce nebude žádná, že bys mohla dělat jo. Správce Facebooku. No ale jako jaký? Nevím, metr Ten se 80. nezakecá. Ten se nezakecá. Takhle je ty. No. A úplně až tady jsem já. A já dělám. Já to, Rád na Facebooku, ty vole. já to asi nebo nevím. No a to na to nepřijdu, jak se jmenuje ten zakladatel. No. Řekl zakladatel Facebooku. Jo, řekl. Ano, jsem zakladatel Facebooku, hovola! Ale to jsme říkali, že... To je německé jména, se to dokopí jinak. Hans. Je jedno už vieš, lebo všetko bola vata, aj táto bola bez toho, čiže... Nemučte ho, to neví, to nikdy A druhá je hora. Hora. Zuckerberg.